Přátelé, kamarádi, milovníci teraristiky, herpetologie a přírody. Já vás vítám u dalšího dílu našeho povídání o plazech a obojživelnících. A na co se dnes zaměříme? V dnešním dílu se pokusíme vyvrátit několik mýtů o ušnutí zmí obecnou. A řekneme si, jak postupovat, pokud ke kousnutí dojde. Před námi je období prázdnin a mnoho z nás bude trávit v přírodě mnohem více času. Volně žijící hadi nepatří mezi nejoblíbenější a nejpopulárnější živočichy a tento názor je často přiživován i nesprávnými a zavádějícími informacemi o těchto krásných plazech. V České republice máme pouze jednoho zástupce jedovatých hadů a to je zmije obecná, latinsky Vipera berus. Jedná se o poměrně malého hada s délkou zpravidla kolem 50 až 70 cm. Pokud vám někdo bude tvrdit, že ho na Šumavě pronásledovala metr a půl dlouhá zmije a jen tak taky utekl, tak po dnešním videu budete vidět, že je to nesmysl a lež. A jedná se tak říkajíc o příběh, který se stal známému mého známého. Za prvé, zmije obecná dorůstá maximálně 80 cm a jediné, co bude chtít při kontaktu s vámi, tak bude se chtít ukrýt a zmizet. Nikdy vás nebude pronásledovat. Může se samozřejmě stát, že na ní nedopatřením šlápneme nebo sáhneme a ona se z úleku a z důvodu obrany pokusí zaútočit. To samé může nastat, pokud jí nedáme prostor k úniku. Kdo už mě trochu zná, tak ví, že mě právě zmije fascinují. Znamená to, že je v přírodě aktivně vyhledávám i v rámci našich expedic a toulek přírodou. A mohu vás ujistit, že zpravidla dá obrovské úsilí hady najít. I když máte přesnou lokalitu, kde se zmije vyskytují, nikdy nemáte záruku, že je uvidíte. A to z důvodu nízkých teplot nebo naopak teplot vysokých. Někdy fouká moc silný vítr, který zmije úplně nemusí. Jindy jsou podmínky optimální a stejně nic. Setkání s hadem je spíše jedinečným a výjimečným zážitkem, který velká část lidí ani nezažije. Když zmiji pozorujeme, nepřibližujeme se k ní, neděláme prudké pohyby a pokud máme sebou třeba psa, nepustíme ho do její blízkosti. Pokud váš pes neumí reagovat na přivolání, máme ho samozřejmě celou dobu na vodítku. Pokud se had bude cítit bezpečí, zůstane se vyhřívat na svém místě a my můžeme hada bezpečně obejít. Většinou se však had stáhne do svého úkrytu. V žádném případě se nesnažíme zmii chytat. Nejenže hrozí při manipulaci se zvířetem kousnutí či ušknutí, ale je to i nezákonné. Pokud nemáte speciální povolení pro manipulaci s plazy a obojživelníky, je manipulace v České republice zakázaná a protizákonná. Za mou osobu jsou určité etické situace, kdy se dá přimouřit oko. Například vyskytuje-li se had na rušné cyklostezce a hrozí mu přejetí od cyklistů. Pomocí klacíku je možné hada podebrat a poponést kousek do bezpečí. Ale i přesto, že vlastně zvíře chráníme a zachraňujeme, dopouštíme se protiprávního jednání. Takže pozor. Jak jsem ale říkal před chvílí, může se stát, že dojde ke šlápnutí na zmii nedopatření. Abychom toto nebezpečí minimalizovali, je potřeba sledovat prostředí, v kterém se pohybujeme. Zmii můžeme nejčastěji potkat v podhorských a horských oblastech do 1500 metrů nad mořem. Typickým biotopem jsou kamenité skalnaté terény, kraje luk a lesů, paseky. Zmije se ráda zdržuje poblíž svého úkrytu a proto se mnohem pravděpodobněji bude vyskytovat na nějakém remízku, u skalky či kamení, či hromady klestí, než na otevřeném prostranství, kde jí hrozí nebezpečí ze strany dravých ptáků. Může se vyskytovat i v blízkosti vody. Dokáže i velmi dobře plavat. V Česku se vyskytuje především v oblastech severozápadní a severní části republiky. V Brdech, na Šumově
v Jeseníkách, Beskydech a Českomoravské vrchovině. Je to však velmi přizpůsobivý had, takže na ní můžeme narazit s trochou nadsázky prakticky kdekoliv. Během jara a podzimu je aktivní především během dne. Za horkého léta bývá aktivita spíše při svítání, za soumraku či v noci. Příliš velké vedro zmije nemusí. To samé platí i za silného větru. Kupodivu je možné se zmí obecnou setkat na přelomu zimy a jara. Nedočkaví samci mohou krátkodobě vlézt ze svých zimovišť. To samozřejmě platí i pro samičky. Jak už jsme si řekli, tak zmije jsou velmi plaché a ve většině případů ani nevíme, že jsme nějakou minuli nebo že se před chvíli vyhřívala na místě, kudy procházíme. Jsou totiž velmi citlivé na otřesy. Platí pravidlo, že nešlapeme a nesaháme tam, kam nevidíme, třeba do děr a dalších skulin. Jdeme-li na túru nebo na houby, měli bychom být i vhodně ustrojení. Základem je pevná, ideálně vyšší obuv nebo holínky. Pokud budeme mít dlouhé kalhoty, je to též vhodné, třeba i kvůli klíšťatům. Sandály, pantofle a lodičky si tedy necháme k vodě nebo na molo. Nechodíme vysokou travou, kde si nevidíme pod nohy, a pokud musíme takovýmto úsekem cesty projít, jsme velmi opatrní a třeba i trekovou hůlkou kontrolujeme prostor před námi. Když se chceme posadit, místo odpočinku nejdříve prohlédneme. Právě vyvýšený kámen či pařez může být ideálním místem pro vyhřívání zmí. To by byla tedy prevence. Pokud dodržíme vše, co jsme si řekli, je přímý fyzický kontakt se zmí minimalizován. Pokud ale k němu při vší smůle dojde, je hlavní zachovat klidnou hlavu. Stres a psychické vypětí může situaci velmi zhoršit a může být dokonce nebezpečnější než samotné kousnutí. Ano, možná jste si všimli, že jsem použil slovo kousnutí. Ono totiž neznamená, že při kousnutí dojde k vypuštění jedu do rány, takzvané intoxikaci. Zmije dokáže regulovat množství vypuštěného jedu. Jed je pro ní životně důležitý a proto může dojít jen k takzvanému suchému ušknutí. Pokud by zmije přišla o svůj jed, může se připravit o svou jedinečnou loveckou zbraň na dlouhé týdny, což pro ní může být i fatální. Pan doktor Valenta, o kterém si ještě dneska budeme povídat, popsal jeden velmi zajímavý případ. Tento případ je poměrně typickou ukázkou toho, jak dojde k ušknutí nebo k kousnutí u dětí. Jedná se o případ kousnutí tříletého dítěte do spodního rtu, když zkoumalo zajímavého živočicha v přírodě. Vše naštěstí dopadlo dobře, ale právě touha dětí pro prozkoumávání svého okolí a touze vše chytat do rukou může být problematická. Proto je velmi důležité děti seznamovat s krásami přírody a i s nebezpečími od útlého věku. Tím myslím nejen varovat, ale především i přírodu milovat a chránit. Zároveň si je však nutné uvědomit, že jed zmije obecné patří svým složením mezi nejsilnější hadí jedy. Toxicita je srovnatelná například s jedem kobry indické. A jed naší zmije je dokonce 4x silnější než u chřestíše kostkovaného. Zmije obecná však nedisponuje takovým množstvím jedu v sušině, aby byl pro zdravého, dospělého člověka smrtelný. U dospělých zmí obecních zpravidla nepřesahuje množství jedu 15 mg, což bývá zjednodušeně řečeno 60% odhadované smrtelné dávky pro dospělého zdravého člověka. V některých publikacích je to uváděno již jako smrtelná dávka. Při kontrolních odběrech však u několika jedinců zmí byla hranice 15 mg překročena. Pokud však dojde k ušknutí, tak had nikdy nevypustí vše. Zuby jsou určeny především pro lov kořisti, ne pro obranu. Může se však sejít několik faktorů, které mohou způsobit zdravotní komplikace.
Je to nejen věk, zdravotní a fyzický stav daného člověka či dítěte. Problém může být zpravidla u dětí, seniorů a alergiků, ale i velikost hada a zda došlo k ušknutí po zimování, kdy docházelo k nahromadění jedu nebo během sezónní aktivity. Abych vás trošku uklidnil, je fajn si uvědomit, že za posledních 30 let nedošlo v České republice k úmrtí po ušknutí od zmije obecné. Podle dokumentovaných případů došlo k celkovým příznakům intoxikace u 25% případů a lokálnímu postižení bez celkových příznaků u poloviny případů. Pojďme se tedy podívat na postup, co dělat v případě kousnutí či ušknutí. Kousnutí či ušknutí po sobě zanechá dvě drobné rány. Rány a jejich okolí bývá bolestivé. Vzdálenost ranek od sebe je zhruba 5 až 10 mm. Závisí to na velikosti hada. Může samozřejmě dojít i ke kontaktu s jedním zubem nebo ke škrábnutí. I hned po tomto kontaktu nejsme schopni poznat, zda zmije vpravila jed do rány nebo ne. Proto postupujeme vždy stejně. Uklidníme postiženého a nevyvoláváme paniku. Platí to i pro rodiče a děti. Stres a nadměrný strach stejně ničemu nepomůže. Právě naopak. Takže hlavně klid, prosím. Při ušknutí zmií zpravidla nerozhodují vteřiny ani minuty, ale hodiny. Maximum účinku nastupuje v rozmezí 48 až 72 hodin. Avšak u malých dětí do 10 kg může být prvotní reakce silná a otok může zasáhnout celou končetinu. Při vážnějších příznacích může dojít k otoku uzlin. I tak se prosím snažte zachovat klid. Dopadne to určitě dobře. Je mi jasné, že ve vzniklé stresové situaci není čas na pořizování fotek, ale i tak se snažte zapamatovat, co vás kouslo. Fotka hada nebo přesný popis pomůže při následné identifikaci. Velmi důležité je znehybnit postiženou část těla, případně končetiny, abychom zamezili pohybu a nadměrné svalové činnosti. Každý zbytečný pohyb je nežádoucí. Z postižené končetiny odstraníme všechny prstínky a další věci, aby v případě otoku nedošlo k zaškrcení. Končetinu nezaškrcujeme. Použijeme pouze volnou bandáž pro znehybnění. Poraněná končetina by měla být znehybněna a držena pod úrovní srdce. Zpomalíme tím šíření jedu. Ránu v žádném případě nerozřezáváme. Nevypalujeme jed, jed nevysáváme a nevyplachujeme. Dokonce ani neledujeme. Pokud můžeme, překryjeme místo ušknutí sterilním materiálem, případně dezinfikujeme. Při překrývání sterilním materiálem by ošetřující měl mít čisté ruce, aby na sterilní materiál či přímo do rány nezanesl nečistoty, které by potom mohly být zdrojem infekce. Určitě nepodáváme nápoje, které zvyšují krevní tlak, to znamená kávu, energetické nápoje a alkohol. Pokud nedochází k celkovým projevům intoxikace, je možné podat nealkoholické nápoje. Postiženého dopravíme do civilizace a preventivně kontaktujeme zdravotnickou a záchrannou službu. Toto platí především u malých dětí, alergiků a seniorů. To platí vždy. V těžko dostupném terénu a při zhoršení stavu určitě neváháme a voláme záchrannou službu, která určí další postup. Pokud čekáme na místě, na záchranku, tak postiženého usadíme do stínu. Nenecháváme ho na přímém sluníčku a stále ho kontrolujeme. Při skolabování by mohlo dojít k pádu, který by mohl celou situaci zkomplikovat. Následně dopravíme postiženého na preventivní lékařské vyšetření, kde lékař rozhodne o dalším postupu. Zpravidla bývá kontaktováno i toxikologické centrum Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Zde vidíte telefonní čísla. Dobře si zapamatujte, nebo uložte třeba do telefonu.
Světově uznávaným odborníkem na hadí ušnutí je pan doktor Jiří Valenta. Je to opravdu profík. A nejen pro všechny chovatele jedovatých hadů, je obrovskou modlou v tom nejlepším slova smyslu. Napsal mnoho článků a mimo jiné i skvělou knihu. Jmenuje se Jedovatí hadi. Já ji bohužel nemám. Půjčuji si ji z knihovny. A pokud byste měli jeden výtisk navíc, dejte mi prosím vědět. Ta knížka je absolutně skvělá. Většina lidí si myslí, že po ušnutí zmí obecnou se automaticky podává antisérum. Není tomu tak. Terapie antisérem probíhá pouze v závažných případech otravy, kdy tělo nereaguje na symptomatickou léčbu. Může však vyvolat těžké alergické reakce a proto podání antisér probíhá po konzultaci s toxikologickým centrem kliniky anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Řekl jsem to nakonec správně. Kompletní uzdravení po intoxikaci trvá 1 až 3 týdny a lokální bolestivost může trvat i několik měsíců. Jak se říká, tak štěstím neštěstí je, že enzymy jedu zmije obecné nevyvolávají nekrózu, to znamená smrt buněk a tkání. Při střední a závažnější otravě může nastat nevolnost, zvracení, bolest břicha nebo průjem. Projevit se může i zimnice nebo naopak zvýšená teplota. Ve výjimečných případech se mohou objevit i infekční komplikace v místě vkusu a v jeho okolí. Jak jsem před chvíli řekl, tak po více jak 30 let nebylo zmí ušnutí na našem území smrtelné. Počet ušnutí zmí obecnou v České republice se pohybuje v řádu desítek případů ročně. Pokud máte alergii na planokřídlý hmyz, to znamená například na bosy, včely, sršně, je pravděpodobnější, že bude alergická reakce v případě ušnutí zmí obecnou také mnohem silnější než u zdravého dospělého člověka. U alergiků může dojít k mnohem větším otokům, třeba i v oblasti rtů, jazyka a tváře. Stejně jako uštípnutí hmyzem je proto postiženého potřeba monitorovat, neboť tyto otoky můžou způsobit i dechové potíže a je pak nutné zajistit průchodnost dýchacích cest. Proto buďte prosím opatrní. Nikdy neberte kousnutí či ušnutí zmí obecnou na lehkou váhu, do přírody noste vhodné a správné oblečení a koukejte se vždy kolem sebe. Setkání se zmí obecnou je výjimečné a v drtivé většině se z něho odnesete zajímavý zážitek. Možná třeba i nějakou hezkou fotku. Pokud dojde k nepříjemnému ušnutí, zachovejte hlavně klid. Nic nerozřezávejte, nezaškrcujte a nevysávejte. Zdržte se pití alkoholu, energetických nápojů a kávy a se znehybněnou končetinou vyhledejte lékařskou pomoc. Zmije jsou úžasná stvoření a dělají vše proto, aby se s námi nemuseli potkat. Jsme pro ně mnohem větším nebezpečím, než oni pro nás. Dávejte na sebe a své blízké pozor a já vám přeju spoustu krásných společných chvil v přírodě. Přátelé, kamarádi, užívejte si léto, užívejte si přírodu, mějte se rádi a já se budu těšit v dalším videu nebo třeba někdy osobně na viděnou. Mějte se moc hezky a ať se daří. Ahoj.